Matematika je krásná. Je krásnější, než cokoliv si dokážete představit. Krásnější než muzika, krásnější než jakýkoliv umění. Bohužel to většina lidí nikdy nepozná. U nás ve škole, a netvrdím, že vím, jak na to nějak zásadně změnit, se člověk naučí v podstatě jenom nějaký mechanické věci, které matika vůbec nejsou. Přirovnal bych to k té muzice, jako kdybyste neslyšeli v životě jediný tón a učili by vás perfektně ovládat noty, notovou osnovu, akordy a tak podobně, bez toho, abyste tu hudbu slyšeli. Takže podobně je to s matikou ve škole. Ve škole vidíte jenom to nezajímavé a ta samotná matika tam není. Já jsem byl nějak matematik od malička. Už před školou jsem špekuloval o různých rebusech, hádankách, křížovkách. Objevoval jsem zákony odrazu a dopadů. Řešil jsem si rovnice a tak. Prostě mě bavila ta kreativní činnost u toho, to přemýšlení. Takže mi bylo tak nějak od malička jasný, že budu vědec, nejspíš matematik nebo fyzik. Poslední 14 dní jsme tady s kolegou pracovali na nějakým problému, což vypadalo tak, že jsme ráno přišli, seděli tady nad papírama, večer jsme všechny vyhodili a ráno odznova. No a tak nějak probíhá ten výzkum. Ve výzkumu se zabývám výpočetní složitostí. Dva příklady. Problém na vstupu mi dáte dvě čísla. Na výstupu chci vědět, jaký je jejich součin. Druhý příklad. Na vstupu mi dáte seznam lidí a seznam dvojic, který se nemají rádi, jako třeba Aleš, Beatrix, Cecílie, David. A teďka vím, že Alex nemá rád Beatrix a tyhle se nemají rádi, tyhle se nemají rádi, tyhle se nemají rádi. A na výstupu chci vědět, jak je rozdělit do tří skupin, aby v žádné skupině nevznik žádný boj. Takže na tomhle příkladě, třeba to zrovna jde, můžu dát Alexe a Cecilku do jedné skupiny a tyhle dva do další skupiny. A teďka ta výpočetní složitost se zabývá tím, jak co nejrychleji takový problémy řešit. Tyhle ty dva problémy jsou hodně jiný v tom, že každý zná algoritmus, který úlohu násobení čísel řeší docela rychle. Když mi dáte 100 ciferní čísla, uděláte zhruba 10 000 operací. Když mi dáte 200 ciferní čísla, uděláte zhruba 4x tolik. Takže když dvakrát zvětšíte vstup, ten algoritmus bude jenom 4x pomalejší. To je docela dobrý. Tady ten druhý problém je toho typu, kde je to daleko horší. Vlastně jediný algoritmus není o nic lepší, než to zkoušet všechny možnosti. Těch je strašlivě moc. Jakmile přidáte nějakého dalšího člověka a nějaký vazby, ten program, naivní program, bude trvat 3x díl. Takže tady v tom případě o jedna větší vstup, 3x horší složitost. V tomhle případě 2x delší vstup, 4x horší složitost. To je strašně velký rozdíl. A vlastně ta výpočetní složitost zkoumá u jakéhokoliv výpočetního problému to, jak co nejrychleji to jde udělat. Kdyby někdo uměl tenhle druhý problém vyřešit rychle v nějakým určitým smyslu, tak dostane $1 000 000. Protože jsem věděl, že získat ten grant není legrace, tak jsem tomu věnoval opravdu extrémně času. To znamená, poslední rok před tím grantem už jsem přemýšlel tak nějak, co tam bude, a různý takové drobnosti jsem zkoušel třeba na konferencích, jestli fungují nebo nefungují. Asi tak měsíc jsem na tom pracoval opravdu intenzivně, přičemž 14 dní jsem pracoval třeba od 6 do 1 do noci nepřetržitě. Takže jako obrovský úsilí a naštěstí se to vyplatilo. Pro některé třídy výpočetních problémů funguje zajímavá věc. Tomu výpočetnímu problému, jako je násobení nebo hledání tohoto rozdělení, se přiřadí nějaký, řekněme, geometrický útvar. A problém je, čím tím jednodušší, čím víc ten útvar má symetrii.
Takže například takovýhlemu problému by se přiřadilo něco hezky symetrického, jako hvězdička, a proto je to lehký. Tady ten problém bude mít přiřazeno něco ošklivého a proto je těžký. Takže já chci ukázat, že pro spousta výpočetních problémů problém je tím jednodušší, čím má víc symetrií v sobě. Hrazení cest na konference, na návštěvy zahraničních hostů, dále na zvaní hostů do Prahy. Ty peníze z ERC grantu navíc použiju, abych najmul nějaký lidi na ten grant, spolupracovníky, a taky to je vítaný přilepšení k špatným platům. Aktuálně můj tým tvořím já. Na tom projektu mám 3 dospělí, to znamená po PhD, postdoky. Jednoho jsem už přijal, ten přijde v září nebo v říjnu, s dalším vyjednávám a toho třetího přijmu asi tak až za rok. A potom chci mít na tom grantu 3 studenty, doktorandy. Od 4 let hraju na flétnu, taky jsem hrál dlouhodobě na klavír. Dokonce jsem tímhle způsobem donutil maminku přestat kouřit. Vsadili jsme se, že vyhraju nějakou hudební soutěž, to se podařilo, a od té doby maminka nekouří. Mozek docela spolehlivě vypne, když jsem s rodinou. Mám 3 malé děti, takže tady vyžadují samozřejmě veškerý úsilí, takže to žádná matika nepřichází v úvahu. Rozdíl mezi studentama u nás a studentama v Kanadě, kde jsem 2 roky učil, vidím hlavně ten, že studenti v Kanadě se přišli do školy něco naučit a studenti u nás čekají, že někdo něco naučí. To je něco, co si odnesli z celého předešlého studia, od základky po střední školu. To pasivní přijímání znalostí je prostě strašná věc. V matematice existuje 7 problémů, které se tak nějak považují za asi největší současné problémy matiky. Na každý je teda vypsaná milionová odměna. Příkladem je ten problém s nepřátelema, který jsem zmiňoval, dokázat, že tohle nejde vypočítat rychle. A to by se dalo říct, že asi můj největší sen, jeden z těch 7 problémů vyřešit.